Tamáta, on mi napsal. Alejandro mi poslal dopisy, Lando. To je po věku kvůli jednomu dopisu. Jako by to byl šek na milion. Tohle pro mě znamená víc. Píše spoustu hezkých věcí. Chcete, abych vám to přečetla? Ne, děvenko. Mě sladký řečičky a lži toho tvýho manekina vůbec nezajímají. Myslím, že by ses radši měla podívat na tohle. Na tohle, protože tady ty karty, který mi nikdy nelhali, který říkají jenom pravdu, hovoří o zapomnění, o odloučení, který se neustále prodlužuje. Zase začínáte vířit zlou krev. Žádnou zlou krev. Pravda totiž většinou dost bolí a proto ji lidi neradi poslouchají. Ale protože nemám ve zvyku nikomu pochlebovat, tak ti rovnou řeknu, že budeš velmi trpět. Že budeš plakat bolestí. A taky, že zůstaneš sama, moc sama. Víš, tohle všechno je v těch kartách. Doně Koromoto, proč mi nikdy neřeknete něco hezkýho? Něco, z čeho bych měla radost? Proč mi pořád strpčujete život vaší hořkostí a těma hroznýma kartama? Můžu snad za to, že tvůj osud je tak nemilosrdný? Ale jaký pak osud? Půjdu ten dopis přečíst Nataši. Co se děje, Laurito? Co je ti? Laurito! Co je ti, holčičko? Pane bože, Laurito! Začalo mě hrozně bolet břicho. Stalo se to i během dne, ale přešlo to. A netušíš, z čeho by ta bolest mohla být? Z čeho by byla? Asi z únavy a z práce. Oh. Celý den tvrdě pracuju, abyste byla spokojená. Myslíš, že je to únava? Já ti něco povím. Kdo ti řekl, že z práce člověk onemocní? Kde pak, hadrová panenko? Spíš to vypadá, že jsi s tím svým frajírkem přišla do jiného stavu. Ale to bys ode mě schytala! Ale co vás to napadlo? Alejandro se mě ani nedotkl. Že ne? Vážně? A víš to jistě? Jasně, že to vím. Těhotná určitě nejsem. To ne. Kéž by ses nepletla, Laurito. To ti teda říkám, protože jestli je to jinak a tobě kvůli tomu hezounovi začne růst břicho, tak ti vrazím pořádných pár facek a nebudu mít žádné výčitky. Tatínek měl úplnou pravdu. Byl to výborný nápad, že jsem sem odjel za prací. Jsem teď zaměstnaný ve významné architektonické kanceláři. Jedné z nejlepších v celých Spojených státech. Aha. A kromě toho také chodím na přednášky na univerzitu. Přímo New Yorku. Během několika dní se budu stěhovat do krásného pronajatého bytu. Je to paráda, Natašo. On už sehnal byt, chápeš to? Tak se zdá, že se začíná plnit to, co ti slíbil. Ano, jasně. Vypadá to, že se mu tam daří. No to jo. Hele, koukni se. Tady mi píše svoji adresu. Aha. Do toho svého nového bytu, abych mu tam mohla psát. Aha, dobře, a nepíše ještě něco, jestli třeba pořád platí, že si pro tebe za nějaký čas přijede? To víš, že to platí, Natašo. Myslím, že teď už to nebude dlouho trvat a budeme konečně zase spolu. Víš, budeme nějaký čas žít tam,
A potom, až se jednou vrátíme zpátky do Caracasu, tak už bude mít diplom a bude z něj slavný architekt, který studoval na jedné z nejdůležitějších amerických univerzit. No jasně. A ještě kromě toho, bude mít fantastickou praxi z nějaký super známý firmy. Chápeš to? To moc krásně, Laurítko. Mám z toho velikou radost, protože nikdo si tohle ohromné štěstí, které prožíváš, nezaslouží víc než ty. Hrozně moc ti to přeju. Když se někdo hodně modlí k Bohu, tak jsou svatí na jeho straně. Přeju ti, aby se ti vyplnili úplně všechny tvé sny, Laurita. Ale tobě se přeci taky můžou splnit na ty. Podívej, když budeš stejně jako já doufat se zavřenýma očima a s velkou vírou, tak se určitě budou dít zázraky, Natašo. Když budeš hodně věřit, i tobě se může splnit ten zázrak lásky. Myslíš? Jasně. Haló? Ano. Ahoj, mami. Jak se všichni máte? Ne, ne, jsem v pořádku. Jen se mi po vás stýskalo. Ano, ano, přestěhoval jsem se. Je to maličký byt, ale pohodlný, jo. Ale ne, mami. Jen jsem si na vás na všechny vzpomněl. A na svou holku. A nějak mě přepadl smutek. Ale ne, drahoušku, prosím tě, zapomeň na nostalgii. Hezky si to tam užij, vždyť si v samém srdci světa. Jo, tvůj otec? Jistě, drahoušku, hned ti ho předám. Měj se. Ahoj, synku. Moc rád tě zase slyším. Jak se ti daří? Dobře, tati, moc dobře. Ano, už jsem si pronajal byt. Všechno běží jako po másle. Ta projektová agentura je skvělá, přesně jak jsi říkal. Všechno vychází, jak jsme chtěli. Ano, ano, ano. Začal jsem chodit na univerzitu. A zatím to jde. Tati, prosím tě. Chtěl bych tu mít Lauritu. Moc mi chybí.
Potřebuju, aby si pomohl vyřídit všechny formality, aby mohla přijet za mnou. Jistě, chlapče. Slíbil jsem ti to a také to splním. Samozřejmě. Najdu tvou přítelkyni a pošlu za tebou, aby se ti přestalo stýskat. Spolehni se. Adriana? Vždyť víš, jaká ona je. Asi se někde učí. Výborně. Dobře, tak se měj. A přeju ti hodně štěstí. Ahoj. Děje se něco, tati? Co? S kým jsi to mluvil? Myslíš ten telefon? To byla Anna Karina. Chtěla vědět, co je s Alejandrem. A víte o něm něco? Nezavolal? Ne, myslím, že se ozve teprve tehdy, až bude pořádně zapytlený. Ano. Má toho asi teď moc. No nic, já běžím. Mám naspět. Ahoj. Uvidíme se později. Určitě po tobě chtěl, abys ji za ním poslal, že je to tak. Ano, jistě. A já jsem mu samozřejmě slíbil, že udělám vše, co po mně žádá. Musím říct, že máš naivního syna. Mám sehnat tu žebračku a vyřídit ty papíry, aby za ním mohla jet. Ernestino, já myslím, že nadešel čas pro náš plán. Alejandro na tu holku musí zapomenout. Podívej se, kdo za tebou přišel na návštěvu, Laurito. Jak se máš, Laurito? Pan David se přišel zeptat, jak se ti líbil ten nábytek, který ti poslal. Řekla jsem mu, že tě to moc potěšilo, viď? No to je krása. A řekla jste mu, že o nic takového nestojím? To nevadí, řeknu mu to sama. Poslouchejte, pane Davide, nechci od vás žádný dárky, jasný? Přestaňte se mnou konečně ztrácet.